Jednoduché zařízení chránící dělníky na dálnicích zkoušejí technici na D1. Auta, která dojíždějí až těsně k místům oprav, vbrzdí v předstihu série plastových pásů. Má snížit množství kolizí, při kterých můžou silničáři utrpět vážné zranění. 3 plastové pásy, které se položí na dálnici a k nim blikající značka. Podle silničářů je to první věc, která přiměje agresivní nebo nepozorné řidiče, aby se neřadili až na poslední chvíli a neohrožovali tak dělníky. Je to vysoký asi 3 cm, to se musí člověk probudit, no, to je opravdu to s tím zadrnčí. Zkusili jsme si je projet i my. Tohle to udělá s autem ve zhruba 40-kilometrové rychlosti. První sadu výstražných pruhů už zkoušejí tady na pražském konci dálnice D1. Dávají je 100 až 150 metrů od vozíku s šipkou. Chtějí ho tím ochránit. Když tam ty prahy nejsou, tak jedou až na poslední chvíli. Tohle jsou obrázky z nehody, která se stala před 2 týdny na teplické dálnici D8. Řidič náklaďáku se podle policistů nevěnoval řízení a pak smetl několik aut opravářů. Jednomu z nich pak lékaři na místě amputovali nohu a bude mít i další trvalé následky. Měl operaci páteře, má narušenou snad míchu dokonce. Podobných nehod se letos stalo už kolem 50, tedy víc než loni za celý rok. Ředitelství silnic se teď rozhodlo problém řešit právě příčnými prahy. Zkušenosti jsou zatím vynikající, máme doporučení z Německa i Rakouska, budeme chtít rozšiřovat tyto sady. Příčné prahy ale mohou poškodit třeba tlumiče aut, podle silničářů ale jen ve vyšších rychlostech nad 80 km v hodině. Řidičům, kteří budou respektovat značení, se to prý stát nemůže. Jan Bránek, Česká televize.